Takže vás tu vítám, minule jsem se vypořádal s těma zlosinama, co unesli Emily. Emily je v bezpečí. To je aspoň. Co já si myslím? I should concentrate on piloting this boat. Young lady Emily, I'm Callista. I'll be caring for you and schooling you while you're with us. Ne, tak jsem si to splet, není to špion. Would you like to see your room in the tower? Can I see it? Yes, you may. You'll get to see it all. The entirety of the hound pits. Jo, najednou si hraje na nějakou paničku, tohle tam. I'll go with Callista Corvo. Callista Corvo, uvidíme se později. Kdo jí koupil ty hadry? Jsi koupil ty? Co? Admirále? Everlocku? Jeho si v parlamentu. A to ještě víc než většina mužů za celý život. Moje vlastní dcera mi dělá na schvály. Dneska. Zase opět. Abych nemohl natáčet. Šílený genius najde Lorda Pendletona. Help. Lord Pendleton. Ve vodě, ne? Aha, tamhle. No ale nejdřív jdem za Pierrem, pokud tu je. Pierre, počkaj na mě. Husa, názrní. Jo, potřebuju. Kaž mi, co tady máme. Nabíjení kuše, rychlejší nabíjení, které je navíc automatické. Za 600. Tohle nepoužívám skoro. Kuše je tichá a tichá. Bojová uspávací šipka vypadá jak harpún. Okamžitě během boje. To se hodí taky, sice, ale... Tak vidíte? Za chvíli... Že... To nepotřebujem. Já si můžu koupit runu? To je mi novinka. Si juknem na runu, no. Dobré toto. Tož dobré. Zápalné šipky. Těžká šipka pod palující nepřítele. 50. Leps. Doplníme obyčejný. 30 z 30. Dobré. Pierre? Kam jdeš? Jo tak, Pierre, vidíte, že se tady respawnujou věci. Jo, jestli si vzpomínáte, tak na začátku tady nic nebylo. Mají to dobře prošlapaný, tohle čistání nemusíme. Získávání verlibyho oleje. Vidíte? Jo. Takže my máme jít sem, prostě sem. To se mi začíná fakt líbit. Čau kamo, vypadáš, ty seš ten jejich Pendleton. Všichni jste stejný byli, ne? Stejně hnusný, no. Ty máš větší jedno ucho, proto seš asi hodnej. Nevěřil, že byl císař, no bylo mnohem pravděpodobnější, že jsem byl dvorní zvěr. We spent a lot of money and exposed ourselves to great risk in getting you out of prison. But we did it because we believed that you're the one that could make a difference. Oh, and how?
Havelock's looking tak for to you. Jo. Šílený genius. Jaj, to tady budu trotlovat z jedné strany na druhou. Co? To se mi nepovedlo, jsem si chtěl trošku zamachrovat. Není tu nic, není tu nic, tak hurá do hospody. Čau, pojedeš na to rande? Ne. Ach jo, ona mi prostě nechce dát. Jsme se minulou noc tady s tou klízečkou domlouvali. Hele, dneska pije brandy nebo co? Sokolov lives on cold winds. To je stejné, jako kdyby v těch sklenicích měli nadspaný nějaký nějaký moliton. Samuel can get you close to the bridge, but you'll have to find Sokolov. Bring him back here intact, and it'll enable us to make our next move. I can't believe what you've done so far. Escaping from Coldridge, taking down the High Overseer, recovering Emily. You make this old military man. No a ty sedíš na prdeli, jo. Všechno musím odřít já. No, tak si tady chlemtej. Vašeho Golden Cat, tady se zavrátil. O, vážně? Co? The city is better off without the men you took care of, those loutish twins. Aha, vy se mě taky bojíte. Honey, co seš ty zač? Jaké prachy by tu nebyly? Tak co? Čekat? Oh, strýto. Vy si myslíte, že po nich budu střílet? No, částečně máte. Jo, zbláznil jsem se. Úplně šíleně jsem se zbláznil. Protože... klíč. Tudu, tuturu, tuturu, tuturu. Master Corvo, what did I just see? Šalí vás zrak? No jasně. Karono. Karono. Ty seš... já jsem připraven. Šup. Just climb aboard when you're ready. No, asi zoomování do masky víc vylepšovat nejde. Nejspíš, že ho mám na maximum. Protože fakt, když koukáte do každého koutu, dáte si záležet, pak najdete úplně všechny skoro mince. Jestli to skoro... no, skoro, no. Bez dvou mincí, nenaštvalo by vás to. Mít úplně full všechny mince. A teď jsem si vzpomněl, když budete hrát... když byste hráli úplně od začátku, tak si dejte pozor na to, jak vyhazujete ty vrata. Ona tam naběhne celá četa. Ale zase, když je sejmete, tak máte zase navíc ty prachy, že jo? Nová indicie v hledišti. Jste se... Antona Sokola... přírodních věd. Jinoví spojenci od Sokolové chtějí jméno Milenky, Lorda Regenta. Která je tajemstvím spojencem a země z nejmocnějších zastupce šlechticích Sokolů byli ve velkém bytě. No jo. I'll meet you at the arches under Sokolov's place when you're ready. Tady už jsme byli. Tyjo, to je tak podobné. Turn off those floodlights, then grab Mr. Sokolov. Hle, tak by to mohlo stačit. Počkej! Co je? Tam jedeš? Help! Ludia, stalo se vám to už někdy? On je normálně odváží pryč! To jedeš? Au! A už tě to vykoplo. A teď tě sežerou ryby, že? Šuha. Aspoň na tohle tyčku. Hošičku. No.
No, teď mi řekněte, co já mám dělat. No, super, fakt. Schody jsou až tamhle a tady chodou určitě ryby. Wow, já chci nahoru. No. Hrdět na to a naprat na to. Jižní mostku. Reflektor zvedacího mostu. Hráli, hele. Tak aspoň, že jdu správně. Ice dice. Co to? Jo, řetěz. Pardon. Já si to pletu. Kde bylo to zrovna? Tenhle. Šuma. Tady. To už se vážně fakt hodí ten nejzrak. Já ho teda nemám vylepšený. Oj, ty štědrý večere, tajemný svátku, cože to máš kudle, v kudle na pabátku. Tajemný zrak. On už nejde vylepšit. A co toto? Máš? Máš či nemáš? Máš? Kolik máš? Máš dvě. Ovládnutí jsou tři. Zastavení poryv. Jo. Takže krvežíznivost a nebo prodloužení délky skoku. Zrovna způsobem pádem. Tohle se hodí určitě. Na úrovni 2 schopnosti je schopen sprintovat hodně rychleji. Wow. Žalvy ninja z něj budou. Děkuji, tuhle prad. To si děláš srandu, ne? Ten by to nemusel vidět. Ať. By order of the region, the curfew is now active. No foot traffic is allowed across Aldwyn's Bridge until curfew is lifted. Attention all citizens, no pedestrian movement is allowed along Aldwyn's Bridge during this period. To što je blbe? Curfew will end tomorrow morning at sunrise. Here you are. Hurá do řeky! A co to tady plave? Aj to jsou ty svině, ne? Huha. Šumaha. Šumaha. No jo. Mě tak dostaneš, kámo. Jo, jasně, že mě dostanou ryby. To je možný. Já se nebudu zdržovat. To tak... To člověk potřebuje, to nefunguje. Ha, najdu tě. Tak to zkus. Tak. Takže toho mám. 6. To není. Já nechtěl granát. To dělá moc hluk. Help you. No. Jestli si mám dojít pro ty runy, tak bych měl jít teda... Potichu.
Hrošíci. Jste jak dva hrošíci. Kolik? 60 metrů? Nevadí. Citizens and visitors to our city, by order of the region, the curfew is now active. No foot traffic is allowed across Caldwin's Bridge until curfew is lifted. Attention all citizens, no pedestrian movement is allowed along Caldwin's Bridge during this period. Curfew will end tomorrow morning at sunrise. Ten nemá dobro pozici, pokud trefím. Ty vole. Do prdele. Já už začínám být normálně zprostý. Check it up. Všichni si lžeme. Smělosti, číslosti. Co to tam je? Nazdár. Ale to já se neumím. Paráda. To by bylo dobré toto. Už jste si všimli, že to je dělané ze šroubováku? Nevím, jestli jsem vám to říkal. Jo, problémo. 60, jak já se tam dostanu. Če lidičky. Tady člověk chodí krásně takhle po cedulí. Aha. Kde jsem? Ně? Ty vole, ještě, že jsem zapadnul sem. No, to musí být hold někde vevnitř. Citizens and visitors to our city, by order of the region, the curfew is now active. No foot traffic is allowed across Baldwin's Bridge until curfew is lifted. Attention all citizens, no pedestrian movement is allowed along Baldwin's Bridge during this period. Curfew will end tomorrow morning at sunrise. Dělaj, já potřebuji běžet na vlak. Za 10 minut je i šalina, jo, paráda. Ale, jo, paráda. No, že jsi to nestih, ty. Co, kde? Co? Help me find it. Stay. I know you're somewhere around here. Ah, gosh. Jeden po druhém. Já mám to tady. Tak, teď už si můžu pozbírat snad čipy, ne? Obrátím na ruby. Tak, je to moje. Jo, a kdyby šel někdo náhodou okolo, tak tu byl hodinář. Zavři pusu už. Tak, hezky se lehni ke kamarádovi. Tenhle by měl mít taky šip v sobě, ne? Ne? O, nevadí. Dej se sehnat někde. Citizens and visitors to our city. By order of the region, hlásíš brzo, městský stráži. No foot traffic is allowed across Caldwin's Bridge until curfew is lifted. Attention all citizens, no pedestrian movement is allowed along Caldwin's Bridge during this period. Curfew will end tomorrow morning at sunrise. Ok,
Jol. Koš. Ne! Jsem se nechtěl. No tak. Už mě to neposlouchá nebo co. Oh, strýto. Co to je? Já se to zkratovat. Bez šťávy. Jo no, co se dá dělat? Radši uložím. Zase. Už zase ukládá. Jo, dvůrní lékař. Protože když se to po... Kadí. Hele, tamhle jsou. Aha, ale se nemůžu porkovat, co? Pak to bylo. Kde je ten kabel? Já jsem úplně slepej. Kluč? Paráda, ten jsem potřeboval. Plány. Jo, ještě, že to nebochlo. Teď co by to bylo? By z něj byla fialová pixla, nebo violejová. Hop. Hele, počkej na mě! Takže, co mám dělat? Se projedem. Jak to tak vypadá? Tati, proč mi koupil ten lístek? Já nechtěl. Nic doznal. Nemám rád vláčky. Dávně posojedem. Hop. Tak. Vás je tu víc? Kde je vás víc? Aha. Oh, shit. Tell me again what you'll do if Slack John is Battle Street Boys jumping. Jasně. Zkusím uspávačky. To se hodí víc. Usni. Ty vole, já se si to nestačil vyměnit, že? O prdel. Já vás oši přehčím. O, Chrissy! Tak. Vypadní. Tady někde jsou moje šipy. Šupy. Bez hlavy rytíř. Za 5 korun ho prodávám, kdo chce. 14 metrů. Tyhle, tak to je tady. Za dveřma? Klíčová díra. Je klíč. Jú, šešeně. Kdo si dá šampíčko? Neříkejte mi, že to tady je celé zatvorené. To by bylo blbě. Jablko.
Panzany. Takže nič. Tak. No nic. Počkat. Jsem byl. No. Tak se asi tam nedostanem. Ale nevadí. Reflektory zvedací. Takže to. Dostaň se dovnitř. Takže nejdřív tohleto. Wow. Takže se to máme. Well now, Mr. Pratchett. Even a wealthy man like you need. Pesek. So, spávací šipky. Spí. Co jsi přebral? Já si znám. Psí v nebi. A smart man can come out ahead, even in the time of plague. To prdela. Ty vole, já začínám být prostej z toho. No, nebudem dělat moc velký. Rozruch, jedna šipka. Druhá. No a... 170 metrů. Bohužel. Mám už jenom zápalné a klasické a luxusní. Zkratovačka se hodí. Na zdraví. Zposázavy. Joj, tady. I know. A spinkat, brouku. Chvíli. Chleba, tohle. Tlaky sežerem. Na čerstvý vzduch se podíváme. Oh, co mý poddaní? Co? Nazdar. Z mého domova se nedostanete. Na ulici. Kde to? Co tohle? Co to? Takže, mladý princ. To je jak tam ten malej princ. Jo? No, dobrý, že doufám, že to máte. Já bych řekl, jo? Tady nic není. Je výhled. No není to nádhera? Když se podíváte na ty krásné cíle. To je Rotterchet Warehouse. Hop, hop. Ale to jsme nějak moc vysoko, ne? Slyším dobře. Runa. Tu chcu. Takže jestli je to správně, takže... To bylo 6. Tři.
6. Ne? A 203? Nič? Bez kombinace, to je tady na... Takže... Říká se ti, Arlo, tebe, proto to seš to vlajek. Se tak pravdě začíná v přile. Musím pokračovat, dokud neuvidí je za... Kotveno, verlibý loď. Zde vyhledej jatka a pravda se ti odhalí. Jebečka, jak to tam je? Tak pravdě začíná na přelidněných ulicích. Takže obraz, kde jsou přelidněná. Hele. Zigánety. Ne, to nejde. Tady je 3. A kde je další? Hel. Kudy. Takže ještě raz dolem. Tady někde by měl být další obraz. Hele, to jsem si ani nevšiml pořádně. Přelidněné ulice. Kde pak je? 4. Tři a poslední. Já jsem jatka. 4, 3. Běh jsem vůbec nahoru po schodech. Čtyři, tři, co by to bylo? Ještě veš. 4, 3. A tady už žádný obraz není. Tak máme 4, 3. Jestli je to správně. 4, 3. Teď postupně. Pokud to není zrcadlo. Otevři sám. Do kelu. LOL, to ne je vol. Hele. No. 4, 3. Nebo to je. Ale trojka je uprostřed. Cože? Jakýkoliv Chris, co? Z vás
4-3. Se omlouvám, ale... Aspí. Nevím, proč jsem to musel složitě prochnozat. The salt is swing, pod swingshata, nevím, co tam má dát. 3. A to je nebezpečný lag. Lesu. Jatka. Kde pak to je? Tady poznámky. Cesta k pravidle začíná na přidělených ulicích. Kračuj, dokud neuvidíš zakotvenou verlibarskou loď. 4-3-4. Takže 4. Už jsem z toho myšuk. Wow. 3. Je to správně, kurník? Že by 0,430. Byly dole, ne? Jo, 3-4. Že by takhle 3-4. Furňoš. Tři. Nemám to... No. Ludia. Vidím to tak. Že dojdu a tohle se vyprněm zatím. Mám dvě čísla. 4. A kamže to máme jít? Reflection. Je to škoda, že nebudu mít ranu, runu. Help! Kde jsi tam vzal, kurňa? Luxus! Záznam z deníku první část. Čekat. Co si počnu s Balize odešlo, vrátilo se k rodině a byly něco. Ten morhna stejně všechny dostane. Sitník uchází se v práci na jedné verdubarské lodi. Většinou jsem se dostane, jak to je atmosféra. Stejně ve měsíci bezličnosti. Něco jsem našel. Blízká se ta blízká. A to je jako verlivý kost, která nosí štěstí. Takže... Omlouvám se, že jsem se takhle zastal zasek. Zase jde fakt pauzněte. Už se stmívá dokonce. Takže jsem to 140 metrů. PSX spí. Doufám, že se dostanu k tomu reflexnímu. Co
se mi nelíbí. Hra, sázka. Je vždy 5 mincí. Výsledky 23, ty krása. Já jsem vyhrál, loši. Nerad vám to říkám, ale vyhrál jsem. To víte, no, ty si. Tamhle jeden, tamhle čoklo. A já nemám pospávací šipky, kurník. A jenom zápalné. No tak hold, to udělám potichu. Tamhle další. To prk, jsem si to zase splet. Já tu nejsem. Já tu normálně nejsem. Dobré. Ne. To bude těžší teď. Hey, guys. Tak ho nepřemýšlet. No nic, já se tady s váma rozloučím a začneme příště odsaď, já to nebudu protahovat. Tak příjemnou zábavu. Musíme se stejně dostat nejspíš tamhle nahoru nebo či co. Je zde 12, ahoj lidi. A díky za lajky a komentáře. Jako ještě jednou říkám, není mi fajn. Tak na viděnou. Že já nevím, kde 8. Tak tohle jsem po... Tento díl bude pokašlal. Přibližně jako předchozí. Jak potluče srdce, když dá, jsem to fuj smradlová. Říkal... Jsem vůbec nepočítal, že tu bych kudy, tudy. No a teď, abych bych měl zavřít tu těla, kutelnicu. Že? Si tam můžu dostat, že? Ne, zbytečný. Tak. Co pak tu je, co pak tu není? Stráže, ke mně. Ke mně, mně. Kde nikdo? Kdo má nikdo? Je to vaše asi. Byla strašný rozhled. Musím měl dávat pozor. Jo, ty víš o mě, já vím o tobě taky. 66 metrů, tak vidíte, já možná...